Ahoj, tady je Radžniš, já vás srdečně zdravím a vítám vás u siderického kompasu na měsíc červenec a srpen. Možná si říkáte, proč na červenec a srpen, protože k 15. příštího měsíce budu publikovat místo siderických kompasů Láskoviny na rok 2019-2020, takže o nic nepřijdete, dostanete Láskoviny příští měsíc, ale z toho důvodu budu dělat i siderický kompas na tyto dva nadcházející měsíce. Chodilo mi překvapivě, že se v siderickém kompasu tentokrát nebudeme dívat do karet. Já tady vytáhnu Anděla Hvězdného Avalonu, společnou kartu pro nás všechny, ale pak mi přišlo, že mám udělat věštbu z vejce. Tak to jenom pozoruju a uvidíme, co se tam zobrazí pro každé to znamení. Mimochodem, já jsem byl teď v obchodě a úplně náhodou jsem šahnul po velkých vajíčkách. A když jsem přišel domů, tak jsem si toho všiml. Říkám, proč já jsem koupil velký vajíčka? Teď já obvykle kupuju normální velikost. A pak mi to začalo všechno chodit. Takže je to možná pro mnohé z vás překvapení, že se nebudeme dívat do tarotových karet. Já předpokládám, že k tomu, co vyvěštím z toho vajíčka, pak ještě dotáhnu nějakou kartu, aby se nám to potvrdilo nebo aby se nám to nějakým způsobem doplnilo. Než ale začnu, tak bych vás chtěl pozvat do jemného transformačního procesu, který se otevírá 1. července. Záleží na tom tedy, kdy toto video uvidíte. Můžete vstoupit za výhodnějších podmínek do tohoto online semináře právě do té doby, než se otevře. No a tento proces trvá 5 týdnů, je jednoduchý, neznamená to ale, že by nebyl intenzivní. A nicméně jsem se snažil oproti silnému transformačnímu procesu, který se také otevřel, aby člověk mohl být v té jemnosti, tak mu nepřetěžují hlavu informacemi, dostáváte jednoduché úkoly víceméně. A řekněme, to neznamená, že by ten proces byl slabé kafíčko. Vždycky záleží na tom, jak každý z nás, řekněme, sestupuje do určité hloubky v tom procesu s tím, co má. Já jsem si minulý měsíc pracoval hodně se svojí duchovní kobrou. Já jsem o tom psal už ve čtvrtečním dopise. A ta moje duchovní kobra je vlastně velmi jemné energie. Takže já jsem vlastně celý měsíc byl v té jemnosti. Cítil jsem, že to i tak jako prosakuje do toho YouTube kanálu v jednotlivých videích. Bylo tam víc takové jako meditativní energie. Bylo to víc takové pečující. Asi to bylo potřeba. No a co se týká toho jemného transformačního procesu, tak tam mi přišlo téma volání životního partnera. Vy určitě víte, ty, co mě sledují delší dobu, že jsem dělal, nebo že dělám často výklad výklad, že jsem stvořil i proces volání partnera duše. A mně teď přišlo, že bychom si mohli poupravit i tu energii vůči tomu životnímu partnerovi. Tak pokud někdo chce, tak můžete do něj vstoupit a já vás rád uvidím na druhé straně v tom procesu. Tak, teď už vytáhnu kartu. Já si tady celou dobu míchám Anděle Hvězdného Avalonu. Teď ani nevím, jak hlasitě jsem na vás mluvil. Jsem se tak naklonil na ten mikrofon. Tak jo, mám tady jednu kartičku. Kaziel. Takže Kaziel a pojďme si ho přečíst. Tichá moudrost, plamen vědomí. Abys dosáhnul svých cílů, připust svůj odpor k věcem, situacím a nebo lidem. Jakou pomoc si pro sebe představuješ? Přizvi do svého nitra pomocníka. Třeba duchovní kobru. Přichází s ním tichá moudrost, plamen vědomí, existence, bytí, láska. Já se tady teď ještě budu chvilinku ladit na tu kartu. Mně přijdou hodně léčivé ty barvy. Hodně osvěžující, hodně naplňující tou energií.
No a ta základní otázka je, jakou pomoc si pro sebe představuješ? Zvlášť, když člověk žehrá a lituje se, anebo kritizuje, tak vlastně většinou hledá nějakou pomoc, jenom si neuvědomuje, že ji potřebuje, nedokáže to pojmenovat. Takže až budete během léta nad něčím skuhrat, nad něčím žehrat, něčeho litovat, něco kritizovat, uvědomte si, co vám chybí a co v tu chvíli danou potřebujete pro to, abyste se cítili dobře. A pojmenujte to. Ve vztahu, tam mi chodí jednoduše říct, co potřebuji. Já teď potřebuji, abys mě obejmul, ku příkladu. Nebo já bych potřebovala, aby když přijdeš domů, tak si mě řekl ahoj a dal mi pusu. A pak ti dám třeba pokoj na 20 minut. Něco konkrétního. Něco tak konkrétního, co ten druhý může udělat, pokud se to týká toho druhého. A i pro sebe si budu vlastně dávat konkrétní věci, které můžu sám naplnit. Protože my, když potřebujeme pomoc a nevíme o tom, tak my si tedy skuhráme, že hráme, ale neuvědomujeme si, že si v té situaci můžeme pomoct i sami o sobě. A že to je právě jenom v tom uvědomění. Aha, teď bych potřeboval jít asi ven? Tak jo. Tak se tady zatím spolu bavte u stolu, vyřešte si, co řešíte, a já se jdu projít. Možná v tom případě by šlo o odstoupení od toho problému. Takže někdy, když jsme třeba chyceni v pasti nějaké situace, pomocí může být tenhle jednoduchý krok. Uvědomit si, co teď by mě pomohlo. Třeba budu mít nějakou konverzaci se svým partnerem, budu na něj naštvaný a nebude se nám dařit najít nějakou vzájemnou linku a já jsem z toho vystresovaný, unavený a najednou mi přijde, asi bych se měl jít vykoupat do bazénu nebo si jít zaplavat do řeky. Něco, co mě vytáhne z toho smutku a vrhne mě do jiné energie, kde já se třeba očistím a pak se vrátím a budu mít už nadhled. Takže ten Kaziel, právě proto tichá moudrost, plamen vědomí, leží to v našem vědomí. Je to naše nějaká vnitřní moudrost, kterou hledáme a nevíme o tom. Jo, třeba ani není čas něco rozhodovat, jestli opustit práci, nebo jestli se přestěhovat, nebo jestli opustit partnera, nebo jestli do toho naopak prásknout a vzít se. Třeba není čas to rozhodovat, třeba je čas od těch věcí poodstoupit, anebo tam být v tom plném vědomí. Nevím, teď mi tady chodí ten papír. Co pak potřebuješ papír k tomu, aby jsme spolu byli? Já teď cítím, že by mě udělalo moc dobře, kdyby to bylo potvrzené. Jo, jako naladit se na svůj vnitřní, pocit. Ne na to, co se říká, co se dělá, nebo jak se to vnímá, ale můj pocit. Já bych potřeboval, aby to bylo takhle. Takže pojmenování těch svých pocitů. A když jsem v nějaké hodně zmatené situaci, tak Kaziel říká, přizvi do svého nitra pomocníka. Ale přizvi ho až tehdy, když si uvědomíš, že potřebuješ s něčím pomoc, s něčím konkrétním, takže budu mít nějakou konkrétní věc, se kterou chci pomoct. Třeba chci pomoct s tím, aby se mi rozjelo podnikání, nebo chci pomoct vyřešit nějakou otázku nebo nějaký úkol. Třeba chci, zvažuju, že teď mi chodí nějaká kampaň, udělám nějakou kampaň a nevím, jestli je to dobrá volba, tak si přizvu pomocníka. Já jsem třeba hovořil o duchovní kobře, tak já bych si zavolal kobru a požádal bych si v duchu, hele, já teď řeším tohle a potřeboval bych od tebe informace. A já teď půjdu spát a ráno uvidím. Třeba mi k tomu něco řekneš ve snu a třeba taky ne. A pak ráno, když se probudím, tak budu vědět, protože ta kobra mi může říct tu informaci ve snu, může mi říct intuitivně, silným pocitem. Jo, ráno se probudím se silným pocitem, že vím, co mám dělat.
A není to, že já v tom snu musím vidět tu kobru, nebo ta kobra mi to musí tak jako pošeptat. O to nejde. Jde o to, že mi to duchovně poví a já mám vnitřně jasno. Takže nezapomínejte, že ty pomocníci, které si pak voláte v duchu, není nutné. Ty pomocníky není nutné vidět a důležité je s nimi komunikovat. A někdy lidé naráží na to, že mají utkvělou představu v tom, že toho svého pomocníka musí vidět svým vnitřním zrakem a pokud ho neuvidím, tak s ním ani vlastně nemůžu mluvit. Ne, já se ladím na něj. Jo, já si uvědomuji, že tady je, jsem s ním ve spojení a nemusím s ním nutně meditovat, nemusím si ho nutně vizualizovat. Může to být prostě moje vnitřní vědění. A ten můj duchovní průvodce mi pak zprostředkovává, jo, nějaké informace. Přichází s ním tichá moudrost, plamen, vědomí, existence, bytí, láska. A to všechno se tam potom rozprostře, nastolí. Takže to jenom pozorujte. No a teď se budeme podívat pomocí vajíčka na to, co tam je pro vás za poselství pro ty nadcházející 2 měsíce. Třeba to pro někoho bude překvapení. Já vás srdečně zdravím, tady je Rajneesh. Ještě než se pustím do výkladu pro jednotlivá znamení, tak bych jenom vysvětlil, co se tady bude dít. Vypadá to, že jsou Velikonoce, ale nejsou. Mám tady připravená vejce na všechna znamení, která budu potřebovat. A tady budu vyťukávat vajíčko pro příslušné znamení, sem budu dávat skořápky a sem budu potom slévat vajíčka. A chodilo mi pak ještě udělat závěrečnou věžbu ze všech vajíček, které tady vyklepnu a bude to věžba víceméně pro všechny odběratele, řekněme nějaká združující, sjednoťující a bude uvedena jako 14. video a bude pojmenovaná jako věžba pro všechna znamení siderického kompasu. Tak to jenom ještě na vysvětlenou, no a teď už se můžeme do toho pustit. Milí blíženci, já vás srdečně zdravím, vítám vás u vašeho věštění z vajíčka. Už si tady jedno beru intuitivně a jdeme na to. Tak, jste první, komu spadla skořápka do věštby, takže něco zvnějšku může ovlivňovat vaši situaci, něco může zasáhnout do dění ve vašem životě, něco, co nepředpokládáte nebo nečekáte, nebo nemůžete vlastně ani předpokládat. A zajímavé je, že tam vidím jako jeřába nebo čápa, který letí nad tím výjevem tady. Tady má křídlo, tady má druhý, tady má krk, hlavu, zobák a ve svých pořádech nese něco jako vejce. A teď mi chodí, že kdyby to byl čáp, tak to může být skutečně oznámení o nečekaném otěhotnění. Jo, něco, co se nedalo předpokládat, prostě se stalo, otěhotnila jsem a jsem v tom. Nicméně zároveň mi to přijde i jako, že ten čáp nebo ten jeřáb, co tady nese něco v těch svých pařátech, tak vlastně není oznámením nějaké jako špatné zprávy. A když to jako vidím jako pozorovatel, tak mi to dává vlastně i nějaký klid, i když to může být výjev z ostěhování, jakože se někam stěhuje. Takže buď to může být nečekané stěhování, nebo nečekané těhotenství. Vidím tady osobu, která se natahuje
takhle osobu. Ona má myší ocas, to je taky zajímavý. Jo. Ta osoba má myší ocas a natahuje se k něčemu, ale nemůže už jít blíž ke kraji, že by spadla. Chce se něčeho dotknout nebo chce něco posunout. Pak tady je velká postava, téměř spící, se svěšenýma rukama dolů. A teď mi chodí, jestli ta myš ho nechce probudit. Vstávej, vstávej, vstávej! A nemůže jít blíž, tak jenom do něj šťouchá špičkama prstů. A ta osoba je jako unavená, stará a unavená. No, koukám, co tu máte dál. Musím říct, že mi tam přijde oproti jiným znamením, že tu máte takové jako drobnosti, jednotlivosti. Je tady nějaké setkání. To je taky zajímavé setkání. Vidím tady jako opravdu pidi postavy. Máte to všechno jako pidi oproti jiným znamením. Pidi postavy, které se setkaly. Jedna má dlouhou čepici s rolničkou a druhá má na hlavě jakousi korunu, má dlouhý plášť. A ta, co má tu korunu, tak jako s vervou něco vypráví a ta s tou rolničkou to jako nadšeně poslouchá. A vedle toho sedí takový velký chuchlatý tvor a pozoruje to a nudí se. A teď je to ještě zajímavý, že ta skořápka mi teď připomíná vyloženě domek šneka. Tady má ten šnek vystrčenou hlavu a tadyhle je jeho tělo. A tady končí ta jeho noha. A připomíná mi to rychlo šneka z Nekonečního příběhu, u kterého nikdo nepředpokládá, že bude vlastně tak rychlej. Že ho tam ta můra noční, nebo ta bludička ho vlastně podceňuje. A pak nakonec řekne, tyjo, on je to vlastně opravdu rychlošnek. Že se tu jako asi dá hodně věcí do pohybu. A možná i z toho důvodu jsou ty věci malý, jo? Že ten rychlošnek jako piu, pádí a všechno tak jako míjí v tom životě. A teď, když hovořím o tom rychlošnekovi, tak vlastně v Nekonečném příběhu je ta noční bludička, nebo ta můra, chcete-li, a ta je zavěšená na nohou svýho netopejra. Takže tady to, co letí, by mohl být také tvor. A teď je otázka, jestli za čím oni vlastně jako spěchají. Že vy můžete spolu s někým za něčím spěchat, abyste něco stihli, něco se dozvěděli. Stejně jako ten rychlošnek s tím panáčkem, tak ta můra s tím netopejrem letějí na slonovinovou věž a aby se dozvěděli, co se děje se zemí fantázií, že jo. Takže, aby se dozvěděli, co je příčina té nicoty, která se roztahuje kolem. Tady ten důvod zatím není jako uvedený, ale je tu vlastně společná cesta. Rychlošnek a ten jeřáb nebo ten čáp. Tak. A pak je tady postava, která se ještě schýbá a bere ze země jakési prádlo. Ale je to mužská postava, má vousy, má takovýho kníra přilepenýho a zdá se, že je jako nahá, jenom tak jako v trenkách možná tam stojí. Já ty trenky nevidím, ale možná má jako trenky. A vidí toho jeřába s tím dítětem, nebo toho čápa s tím dítětem. A ten šnek tam mu zatím prosviští mezi nohama. Zajímavý. Co to máme dál? Máme tady babičku, usměvavou babičku, která se opírá o hůlku a ta babička, no, teď když to říkám, že je to babička, tak vidím, že má v ruce dítě. Tak tomu nerozumím, že to je takové to jako dítě v zavinovačce, jako téměř, jo, malinký děťátko. A teď z určitýho pohledu mi to připadá jako chlap blondiák, co ho nese a je voholi, tak možná jdou do lesa, co já vím, ale ne, oni dokonce jedou na kole. Je to možný, jedou na kole, blondiák, chlap s dítětem v náruči. No a nejdřív to byla babička s dítětem. No tak možná, že tam je nějaká babička, možná je tam nějaký blondiák na druhé straně. Já nevím. V každém případě tady vyráží spolu na cestu a sleduje je tady nějaká... Co to je za zvíře? Má takový čumák v oko.
vypadá to jako lasička trochu, ale není to lasička, je to takový neagresivní zvíře. Jo, a sleduje, jak jedou. A teď, když to říkám, tak možná oni představují toho rychlošneka. Jako jak, tyjo, tady projel na kole chlap s dítětem. Ale nevím, proč je to tak důležitý. Ale máte to tady vlastně podruhý, tu rychlost, to jedem za něčím nebo razíme. Tak, co dál? Tady mi přijde, že někdo vysává med. Ale není to zvíře, je to člověk. Vysává med, který kape z nějaké plástve asi, ale vypadá to spíš jako takový měchýř, jo, ze kterého kape med a kape mu přímo jako do pusy, přitom ten měchýř jako visí na stromě. Ale tady on prostě ví, kde má ten med hledat, jde k němu a kape mu do pusy. Takže je docela dost možné, že blíženci vědí, kam se mají jako jít najíst, no, kde dobře vařej, nebo vědí, kde můžou dostat jako nejlepší z něčeho. Tak pokud byste nebyli sami blíženci, ale měli známýho blížence a potřebovali byste vědět kam na, tak se ho zeptejte, on vám to určitě poví. Tak tady vidím takový andělský sbor, jako říkám andělský, ale vidím tady vlastně těhotné ženy a zpívají andělskou hudbu. Jako kdyby byly, jako kdyby to byl sbor těhotných žen, který zpívá a vyluzuje nějakou melodii. A pak je tady zase výjev dítě v náručí nějakého muže, se mi chce říct, znovu muže. Ženy zpívají a muž konejší dítě. A přijde mi, že to je jako kdyby tady byl nějaký muž, samoživitel asi, který nemá přítelkyni a teď jako ho podporují jako ženy z jeho okolí a zpívají mu nějakou písničku, ukolébavku a oni sedí na tom kameni. Centrem toho všeho mi přijde, že je tu tohle srdce, které není vidět jako přímo zpředu, je tak jako pootočené, takže se tady objevuje nějaká láska, je to proces. Tak já vám budu přát, blíženci, abyste tu lásku v sobě objevili, abyste tu lásku mohli dát dál. Tak jo, užijte si léto a uvidíme se příště. Pa, pa. Thank you.